Po dlouhé době jsem byl konečně něčím uchvácen. Nikdy jsem se nepovažoval za handheldového hráče, však sotva vydržím u nějaké mobilní hry. Game Boy jsem kdysi přetrpěl kvůli Pokémonu. Nintendo Switch mám většinou v doku, natož pak představa hrát delší tituly v ruce. Situace se změnila, když přišel Steam Deck a změnil mi částečně život. Jistě, zařízení, která dokážou přenést herní zážitek z PC na clean, je celá řada. Ale až Steam Deck u mě zaškrtnul všechny mé požadavky. Především pak můj největší požadavek. Chci zařízení zapnout, vybrat hru v mé Steam knihovně a hrát. Nic víc, nic méně. A tohle mě dovedlo k tomu, že i při mém pracovním vytížení v herním průmyslu jsem si našel čas na menší indie hříčky nebo hry, ke kterým bych se nedostal po 8hodinovém sezení u PCčka. Večer si tak konečně před spaním či v pohodlí na gauči mohu zahrát třeba na hoďku nějakou hru a to se tak nějak u mě stalo chytlavým návykem. Odehrál jsem takhle konečně Disco Elysium, I Was a Teenage Exocolonist, Ori and the Blind Forest, Divinity 2, zkrátka spoustu her. ROG Ally mě tak uvedlo do rozpaku. Podle svých parametrů je to Steam Deck, jen je výkonnější, lehčí, tižší, displej daleko jasnější, nabízí Windows a tím tedy větší podporu her i aplikací. Unáhlil jsem se snad s koupí zařízení od Valve? Dnes se dozvíte, že odpověď je ano i ne. Asus ROG Ally má na papíře vše, co byste jen od handheldu mohli chtít. 7palcový dotykový displej s Full HD rozlišením a podporou 120 Hz. Pohání ho moderní nový 8jádrový procesor s 16 vlákny AMD Ryzen Z1. O grafiku se stará AMD Radeon 3. generace RDNA. Nabízí rychlý NVMe disk s 512 GB místa a 16 GB RAM DDR5. Kdybychom komponenty vyložili na stůl, dost pravděpodobně si budete myslet, že si tady skládám notebook. A vlastně tomu tak je, jen je bez klávesnice a myši. Za to s ergonomickou tvarovanou šasi pro držení zařízení v obou rukách. 2 joysticky, D-pad, klasická akční tlačítka, triggery i zadní makra. Vedle displeje pak najdete kontextová tlačítka. Většinou nahrazují třeba escape, návrat či vyvolání užitečného dashboardu. Z hlediska konektivity dostanete otvor pro PCI Express Extender a napájení z USB-C, tlačítka pro ovládání hlasitosti a samozřejmě vypínač, ve kterém se skrývá čtečka otisku prstů pro snadné přihlašování. Skrz USB-C jednoduše zapojíte nejen napájení, ale i dock, kterým předěláte Ally hned na mini herní konzoli k vaší televizi. A když využijete Bluetooth, můžete si k zařízení připojit další herní ovladače nebo bezdrátová sluchátka, pokud nechcete využít přímo jack konektor, který samozřejmě na zařízení také naleznete. My jsme shodou okolností dostali na test k ROG Ally ještě bezdrátová špuntová sluchátka Asus ROG Setra True Wireless. Díky nim jde ovládat Ally i na dálku, ale především mají aktivní potlačení hluku, což tvoří geniální doplněk Ally právě třeba v MHDčku, ve vlaku či v letadle. Nebo když se chcete zaměřit jen na zařízení a odříznout se od hlučného okolí. Výdrž na jedno nabití je až 27 hodin. Já je za dobu testování nabíjel 3krát v rámci posledního měsíce, ale pozor, nepoužíval jsem je každý den. Dobré je, že je k ním i pouzdro. To jste viděli. Pouzdrem se potom dobíjejí. Mimochodem sluchátka nemusíte do pouzdra ukládat, když prší. Jsou odolné proti stříkající vodě. Já opravdu nejsem expert na sluchátka a předávat zkušenosti ještě o nich ve videu je dvojnásobně náročnější. Samozřejmě zvukově neodpovídají studiovým setům, které máme pro produkci, ale zároveň nehrají nějak špatně oproti třeba Apple AirPodům v Pro verzi. Jsou jim fakt blízko i díky tomu potlačování hluku, které mi přišlo rozhodně kvalitnější než u levných sluchátek. Jo, a to jsem se teď ale zapovídal o sluchátkách a to jsem ani nechtěl. Mě fakt pozitivně překvapily. Teď zpátky k ROG Ally. Hardwarově to tedy vypadá, že je ROG Ally připraven na poměrně žhavé pokusy. Fakt, že je tohle zařízení v podstatě notebook, sebou přináší sadu výhod i nevýhod. Výhody si evidentně vyvodíte sami snadno. Nemusíte se bát o kompatibilitu softwaru. Co spustíte ve Windows na počítači a vlastníte, to spustíte i na ROG Ally. Ať už jde o jednotlivé herní klienty, jako je Steam, Epic Store, Battle.net, GOG.com, EA Downloader a tím pádem i jejich hry, ale i software jako Photoshop, Premiere, OBS pro streamování či nahrávání záběrů. Pro boha můžete emulovat PlayStation hry i Nintendo Switch, nebo hrát Prince of Persia jako Gilu ve 120 Hz. ROG Ally spustí vše právě díky přímé podpoře Windows 11. A ty nevýhody? No, to bude právě Windows 11. Protože se Microsoft softwarově chová k ROG Ally především jako
k standardnímu přenosnému zařízení Asus si nemohl změnit Windows k obrazu svému, včetně samotné interakce s prvky systému, které nejsou prostě připravené na handheld. Windows částečně s dotykovými obrazovkami počítá, to ano, ale většinou těmi většími než 7 palců. A páčky či potvrzování skrz herní tlačítka je zkrátka krkolomné. A vůbec samotná instalace zařízení nebyla, jak to říct, tak příjemná, jak bych to očekával. To platí také pro zadávání hesla, které sice můžete obejít otiskem prstu díky Windows Hello, ale jde především o ten zážitek, který od prvního spuštění není připravený jako hráčské zařízení. A to mě zklamalo. Jde i o chování Windows jako takového, které si budete muset dlouze ve skrytých nabídkách odladit, aby vám zařízení začalo vyhovovat, jak asi tvůrci zamýšleli. Ať už jde o nastavení napájení, které šťaví baterii i ve spánku, nebo samotnou hibernaci Windows, která někdy funguje a někdy ne. Několikrát se mi stalo, že jsem vytáhl naprosto horký ROG Ally z tašky, jen protože se na pozadí zřejmě Windows aktualizoval, i když byl uspaný. Mimochodem je vážně škoda, že Asus nedodává alespoň nějakou formu pouzdra pro Ally v balíčku. Ke Steam Decku třeba pouzdro dostanete i u nejlevnější verze a nejde o to, aby bylo nějak extra bytelné. Asus se mohl inspirovat alespoň tím, že nějakou formou ochrání joysticky před poškozením nošením v tašce. Takhle si ale samozřejmě můžete vybrat. Buď přikoupíte oficiální pouzdro, které Asus prodává, nebo jakékoliv jiné z nabídky třetích stran. Asus má aplikaci, které říká Armoury Crate. Milovníci Asusu budou vědět, že zrovna tahle aplikace není vždy zdaleka tak odladěná a bohužel to se děje i u ROG Ally. Armoury Crate se snaží spojit všechny vaše knihovny do přehledného okna, které připomíná typický dashboard konzole. V zásadě na oko to chvíli vypadá, jako byste ani nebyli ve Windows. Aplikace slouží jako hlavní rozcestník pro instalaci herních klientů, či aktualizaci ovladačů, nebo obecně nastavení celého handheldu. V tomto ohledu je fér říct, že se Asus snažil a nabízí poměrně komplexní nástroje, od mrtvých zón páček přes nastavení maker či změnu RGB podle typu aplikace. Nabízí speciálně rychlou nabídku, ve které lze přepínat obnovovací frekvenci, rozlišení obrazovky mezi HD a Full HD, režim výkonu či dokonce výkonnostní statistiky, jako jsou počty FPS nebo spotřeba. Není to vůbec špatný overlay, pokud by se na něj dalo spolehnout. Při testování se mi neustále stávalo, že přepínání rozlišení přestalo fungovat. Napříč tomu, že jsem vybíral různé akce, přepínal obnovovací frekvenci, či se snažil aktivovat vyšší výkon zařízení, někdy se prostě aplikace zasekne a do restartu zařízení s tím nic neuděláte. A protože ROG Ally nemá Ctrl-Alt-Delete, dokážete si představit, co se stane ve chvíli, kdy narazíte na typické zákysy průzkumníku Windows či snaze alt-tabovat. Nebo vypínat aplikace, protože se vám spustila hra na celou obrazovku, ale maximalizoval se přes ní Armoury Crate, takže ji nevidíte. Je to chaos. Jsou to právě tyhle okamžiky, kdy si uvědomíte nejvíc, že svoboda přichází s nějakou tou daní. A ta daň je, že je zážitek z konzole v tomto ohledu zatím neúplný, ale kdy i nepříjemný. Můžou to být notifikace o tom, že ještě nejste přihlášení k OneDriveu a Office, e-maily, kalendáře propojené s vaším Microsoftním účtem, které se okamžitě bez zeptání začnou synchronizovat, widgety nebo automatická snaha aktivovat Xbox Game Pass už při prvním spuštění zařízení. Nedočkavci jedni. Ale dejme tomu, že Asus míří na hráče, entuziasty a tedy na ty, kterým tyto detaily nevadí a počítají s nimi. Však co? Když se apka zasekne, restartujeme službu. Jedním swipem přepnu aplikaci a mohu pokračovat. Žádná velká věda to není. A máte pravdu. Vtipné je, že i na Windows můžete spustit Steam v režimu Big Picture, čímž virtuálně z ROG Ally uděláte Steam Deck. Získáte tím nejen přenastavování a mapování tlačítek ovladačů, ale také nastavení podle komunitních schémat. Dokonce dostanete přehlednost a jednotný dashboard, jak asi měl vypadat správně u Armoury Crateu. Teď jen má osobní vsuvka, proč mi ta neprecizní integrace do Windows tak vadí. Nevím, jak to máte vy, ale já u handheldu zatím vyhledával tu pohodu, že můžu být odpojený od práce. Jako úplně. Když mi v průběhu natáčení recenze na ROG Ally a hraní třeba Hadese najednou jedou notifikace o schůzkách, které mě čekají, nebo že došlo k odpojení od OneDriveu, i když jsem v režimu nerušit, nemůžu se ubránit pocitu, že se sám sebe vlastně jen přemlouvám, že vlastně hraji na konzoli. Já vážně hraju na konzoli, vážně, nebudu to řešit, chápete mě? To už bych zrovna mohl hrát u klasického počítače. Jistě, řešení je vytvoření nového Microsoftního účtu čistě pro ROG Ally.
nebo dalšího lokálního účtu, ale to není úplně nejlepší řešení. Oproti tomu, když zapnete Steam Deck, běžný uživatel ani nepozná, že na pozadí běží modifikovaná Linuxová distribuce Debianu. A tím, že se jedná o dedikované herní zařízení s upraveným systémem, tím je celý zážitek podstatně lepší. Musel jsem tedy hodně přemýšlet, zda je opodstatněné dávat za zařízení kolem 19 000 korun jen proto, abych si tam mohl pouštět obskurní věci, které běžně v takhle malém zařízení nemůžeme. Ale pak mi to došlo. O to tady přeci nejde. Jde o technické vybavení jako celek a o výkon, že jo? Tak zanechme chmury Windows a řekněme, že nad tím vším mávneme rukou. Pokud se něčím ROG Ally může vykoupit při použití nepřipraveného softwaru, bude to právě celková síla zařízení. A v tomhle musím dát všem za pravdu. ROG Ally zvládl prakticky všechno, co jsem mu podstrčil. A dokonce líp, než jsem očekával. Protože je systém poháněný architekturou Zen 4, nabízí procesor takt v boostu až 5,1 GHz. Dobře je na tom i grafika od AMDčka, která je především navržená pro Full HD hraní. V rámci celého TDP, které se pohybuje v rozmezí od 9 W až po turbo režim s 30 W, se dostává zařízení ve svém výkonu hodně vysoko. A to včetně teplot, když jsme naměřili klidně až 95 stupňů Celsia. Důležité však je systém chlazení, který má Asus vyřešený bezkonkurenčně. Nejenže se zařízení umí uchladit, ale ještě ke všemu velmi tiše. Vysoké teploty odvádí na zadní stranu konstrukce, ale v oblasti, kde držíte handheld, se opravdu nespálíte. Natož poznáte, že je zařízení zrovna pod takovým tlakem. Syntetické testy jako 3D Mark TimeSpy ukazují, v čem je nová grafika i procesor výjimečnými pomocníky Ally. Samotné nastavování TDP oceníte v momentě, kdy chcete šetřit baterii. S tou se dostanete i na 5 hodin hraní právě při nastavení nižšího režimu 9 W. A když snížíte jas displeje, při kterém ale musíte oželit FPS, logicky, výkon padne signifikantně. Proto je vhodné přepnout na 720p a omezit snímky třeba na 30. U adventur nebo základních indie her si s tím bohatě vystačíte. Hry jako Hades nebo Vampire Survivors jsou jak dělané pro tento typ výkonu a vypadají i tak krásně. Pokud však chcete nasadit nějakou 3D pářku, jako je Cyberpunk, Hogwarts Legacy nebo Doom Eternal, tak můžete, ale připravte se na okouzlující poznání výdrže, cirka 1,5 hodiny. A nezáleží přitom na jasu displeje nebo aktivovaných 120 Hz, prostě 1,5 hodiny při 25 W. Pokud si však připojíte napájení přes USB-C samozřejmě, můžete aktivovat ještě turbo režim 30 W, který pak zvládá některé hry konečně opravdu využít naplno. Nicméně pak je otázkou, proč je nehrát na klasickém počítači. Ale řekněme, že chcete mít Ally jako zarokovanou herní konzoli u televize, tak to je ten výkon, který hledáte. Ve většině případů s podporou AMD Fidelity FX dosáhnete vyšší obnovovací frekvence a dokonce si můžete zvýšit detaily třeba z medium na high. Je to hra od hry samozřejmě. Nicméně se připravte na to, že si víc hraní užijete s obrazovkou kompatibilní s VRR, tedy proměnlivou obnovovací frekvencí. Protože pak vám rychlé pendlování mezi 40 a 60 FPS, které většina námi testovaných her zažívá, nebude tolik vadit. Nejvíce je to pak vidět na Fortniteu, nebo právě opět u Hogwarts Legacy. A taky se na grafech ukazuje, že je zařízení prostě připraveno především na hraní ve Full HD do 60 FPS. Hry, které na Steam Decku sotva chytají dech, ať už kvůli slabšímu hardwareu nebo SteamOS, na ROG Ally jedou v brutálním výkonu. Právě i díky Windows a přímé podpoře DirectX. Je jasné, že pokud byste v podobné cenové hladině sestavovali vlastní PC do 19 000, takto výkonnou mašinu s dotykovou obrazovkou, herním ovladačem v této specifikaci asi budete skládat velice těžko. A proto je fér uznat, že pokud to s Asus ROG Ally budete myslet vážně, můžete ještě přikoupit takzvaně XG Mobile, tedy externí grafickou kartu, potažmo dokovací stanici, která v sobě má například RTX od Nvidia. Po připojení tohoto rozhraní se z ROG Ally stává v podstatě plnohodnotný počítač. Jen tedy počítejte s tím, že cena ještě razantně stoupne, protože průměrná externí stanice stojí kolem 40 000 korun. Najednou se tu bavíme o 60 000 investici, což stále ale v dnešní době není tak šílené, když si vezmete, kolik stojí průměrné high-endové sestavy. Takže musím Asusu uznat alespoň to, že evidentně nad zařízením uvažovali a nabízí zajímavé možnosti, co se zařízením dá dělat. Škoda jen, že fakt nemysleli na tu baterii. Ta je prostě pro mě nedostačující. A věřím, že nedostačující bude pro všechny z vás, kteří chtějí hrát v jednom sezení třeba déle jak tu hodinu.
Materiál celého ROG Ally je bílý a zanechává už po pár dnech používání tmavé stopy. Bacha na to. Nejde o špínu jako takovou. Jedná se o klasické zatmavení směsi vaší kůže a potu. Tyhle problémy má i třeba bílý DualSense od PlayStationu nebo Xbox Controller a ty skvrny dostanete dolů snadno pomocí utěrky. Ale přesto si neubráním zase pocitu, že by se mi víc líbila černá varianta, jako má Steam Deck. Přesto design je moderní. Jednotlivé otvory a ergonomické řezy do modelu zařízení nabízí poměrně futuristický vzhled. Z horní a zadní části zařízení najdete lomené průduchy pro ventilaci, logo Asusu a taky lehký bejt na RGBčko. Tento designový proužek sice duhu ukazuje, ale rozhodně se nejedná o podsvícení. Ta je až na přední straně. U dvou joysticků, které si můžete upravovat. A když jsme u joysticků, tak ty jsou na tom konstrukčně bytelně dobře. Můj model neměl žádný drift a nutnost nastavovat mrtvé zóny tak byla podstatně nižší, než tomu bylo u mého Steam Decku. Horší to pak je u akčních tlačítek, které na mě působily už levněji. A někdy docházelo k detekci třeba stisknutí tlačítka B, když jsem zmáčkl tlačítko A a naopak. Nestává se to často, ale tohle může být docela oříšek pro Asus opravit. Je důležité říci, že máme recenzní model, tedy ten, který půjde do prodeje v Česku, může už tento neduch mít opravený. Váha je na tom taky dobře. Lehce přes půl kila udržíte pohodlně v rukách díky tvarovaným nástavcům. A já ho dokázal držet ve vzduchu po řadu hodin, jak pro tohle natáčení, tak i při tom hodinovém hraní. Přední strana ještě ukrývá duální reproduktory s technologií Dolby Atmos. Hrají překvapivě dobře. Abyste si užili nějakou dobrou hru, film, seriál či poslechli podcast nebo nějakou hudbu, nutně tedy nepotřebujete sluchátka. Obecně jsem měl hlasitost zvuku nastavenou většinu času na 30 až 40%. Ty reproduktory jsou opravdu silné. Jak už jsem zmínil, protože je ROG Ally v podstatě PCčko s klasickým Windows, můžete na něj instalovat vše. To platí i pro produktivitu. Můžete upravovat fotky ve Photoshopu nebo barvit videa v DaVinci Resolve. Obzvlášť dobře to jde díky displeji, který dosahuje svítivosti 500 nitů a 100% sRGB barevného pokrytí. Můžete komplet stříhat video a pak ho nechat vyrendrovat. Nebo po připojení klávesnice, myši a obrazovky vlastně v pohodě odbavit i ty e-maily, psát ve Wordu, programovat. Cokoliv vás napadne. Proboha ano, Ally má AMD Radeonku, která umožňuje akceleraci ray tracingu, ale nečekejte, že byste se dostali na vyšší FPS. Takže to jakoby funguje, ale vážně, chcete hrát Cyberpunk takhle? Pokud si skrz dock připojíte USB hub, můžete zkusit i nastavit třeba USB webkameru, stáhnout si OBS a rovnou ze stejného zařízení hrát i streamovat. Skutečně pak držíte v ruce vlastně malé virtuální studio. Jo, trochu to dramatizuju, ale opravdu, fantazie je jen na vás. Využít tedy můžete i ten nabízený Xbox Game Pass, který ve verzi Ultimate v sobě má streamování her. Forzu tak nemusíte mít ani nainstalovanou. Můžete snížit výkon a hrát delší hodiny na baterii a až na pár výpadků mé Wi-Fi bych nikdy nepoznal, že jsem hrál hru vzdáleně skrz stream. Ta technologie a latence fakt neskutečně postoupila dopředu. Možná si říkáte, že vám brzy dojde místo na disku. To je jeden Fortnite, Call of Duty, Star Wars Jedi Survivor a jsme na hranici 512 GB. Obzvlášť když si vezmete, že prvních 50 GB vám sebere systém. Proto se vám bude hodit slot pro microSD karty, který lze využít jako externí disk. MicroSD už dnes stoupají do velikosti klidně až 1 terabajtu, s rychlostí čtení a zápisu podobně, jako mají typické plotnové disky. Já vyzkoušel takhle přesunout pár her, jako je Control či GTA 5 právě na microSD a nezaznamenal jsem rozdíl. Dokonce ani v načítání. Takže jako odkladiště pro hry nenáročné na streamování mnoha asetů, to může být cesta. No a poslední věc určitě vás napadne, zda jsem zkoušel Dual Boot a proč jsem si nedal na ROG Ally SteamOS. Protože zkrátka dobře to momentálně nejde. Nebo takhle, jde to, distribuce existuje a jsou metody, jak na Ally dostat SteamOS, ale bohužel ne s plnou podporou ovladačů. O to se má postarat komunita až časem. Zrovna tak obráceně, podpora Windows na Steam Decku je relativně OK, ale nemám s ní dobré zkušenosti ze stejných důvodů, jakých jsem kritizoval na začátku Ally. Samozřejmě na ROG Ally můžete nainstalovat jakýkoliv operační systém chcete, ale je jen na vás, abyste si pak zařízení dokonfigurovali. A to už zdaleka není tak jednoduché jako u klasických počítačů. Asus ROG Ally je, alespoň pro mě, skutečně fascinující ukázkou inženýrské geniality. Má své chyby, samozřejmě, ale záleží vyloženě na vás, jako ostatně vždy, zda jsou pro vás nepřekousnutelným kompromisem,
který podle mého musíte při výběru zařízení dělat nějaký vždy. Nebo bychom tady skončili u nechutně drahých AR headsetů, že jo, Apple. Tím chci říct, že ať už cenu, tak rozhodnutí Asusu jít přes všechno do Windows vlastně chápu. Možná nezažijete ten nejlepší start, ale jakmile si vše nastavíte podle svého a začnete hrát, zjistíte, že byť je to přeskinovaný notebook, uvěříte, že to skutečně může být i ten handheld. Dělání školních úkolů skrz joysticky nebo virtuální klávesnici asi s tímhle zařízením stejně dělat nebudete. A pokud ano, připojení externích zařízení je možné. Mít spuštěný displej při 120 Hz, i když hra nedosahuje vyšší frekvence, si taky zamilujete, právě díky tomu, že na vás hra pak neháže tolik stutteringu. A hry prostě vypadají líp než na největších komerčních konkurentech, kterým je Nintendo Switch OLED a Steam Deck. Vracím se stále rád ke svému Steam Decku? Jo. Bude mi chybět ROG Ally? Rozhodně, protože přes všechny moje výtky do rukou jsem ho v průběhu posledního měsíce chtěl brát častěji než Steam Deck. A to i přes chybějící haptický touchpad, i přes nedokonalou softwarovou podporu nebo náročnější nastavování. Nakonec bych koupit přeci jen upřednostnil právě ROG Ally. Ten výkon a především chlazení je to, oč tu běží. Jo, je to oficiální, s ROG Ally máme teď takový love-hate relationship. Tak moc bych chtěl, aby byl víc jako Steam Deck, ale vím, že jí být nemůže, protože pak bych přišel o všechny ty výhody, které Steam Deck prostě nemá. Jen mé doporučení berte prosím s malým upozorněním. Dobře si promyslete, co na zařízení chcete dělat a co pro vás znamená výdrž baterie. Pokud patříte mezi ty, kterým nestačí 1,5 hodiny na běžné hraní a nechcete dělat kompromisy, pak bych počkal na další generaci. A pokud jste naopak ti vtipálci, kteří si myslí, že tímhle zařízením nahradí pracovní mašinu s klasickými zdroji, udělají si z Ally virtualizační server a NASCO, nebo rovnou renderovací farmu či streamovací PC, tak ano, to vše z podstaty věci udělat můžete díky architektuře a svobodě Windows, ale rozhodně bych neřekl, že je to chytrý nápad. Takže nezapomínejme, že Asus zde myslel především na hry. A když si konečně nějakou tu hru zapnete, právě tehdy oceníte, že za ty peníze je tohle zařízení skutečně parádní. Ahoj u dalšího videa.